Tak jak seš na tom teďka s tím maximalismem? Mm. Už teda seš jako čistý bitcoiner, nebo ještě jako no. eh, hledáš... Já, já přesně nevím, jaký je ten pojem zadefinovaný, protože... Um, to já, je taky dobrá otázka, protože se o tom to myslím si, že takhle, kdybych to řekl, já si myslím, že jsem bitcoin, bitcoinový maximalista. To, co, a já to definuju tak, že si myslím, že bitcoin má smysl a všechno ostatní smysl nemá v podstatě. Nebo je to ten šum, tak jak to často popisuješ ty. Ale jako maximalisti mi vyčítají, že já pořád nějaký altcoiny držím. To je pravda. Dneska jsem se ráno díval, ono různě, protože to měříme dolarově, tak je to každý den trošku jinak. Aktuálně podíl altcoinu v mém je dva, portfoliu je 24 A v podstatě je mám jenom proto, že si myslím, že ještě třeba výhodně prodám. Nebo v to doufám. Je. Po jednu dobu to s Litecoinem třeba, nebo pořád to s ním nevypadá úplně dobře, ale třeba nějaký držím, protože se s nima i docela dobře platí a tak. A moje můj největší holding po Bitcoinu je Ethereum, ze kterým já mám takový dost jako love-hate relationship, protože se mi prostě některé věci rozhodně nelíbí a v podstatě jenom třeba jako doufám, že se dostane ještě na pěknější úrovně, kde já to prodám. Prostě si myslím, že v té dolarové performance některé altcoiny udělají jako... Nechci být úplně jako spekulanta, nejsem, já s tím jako nedělám žádný swing trading. Já už jenom prodávám, Já se to v podstatě jenom zbavuju. Jo, takže Ale máš to čistě ze spekulativních důvodů. Čistě. Já nic z tomu v podstatě jako nevěřím. Možná prostě tak jako možná udělám nějaký hedge ve smyslu, že bych se třeba mýlil, a možná si něco málo jako nechám prostě jednou třeba všechno prodám a nechám si jenom tak symbolicky třeba já nevím půl éteru nebo jeden éter abych jako ho měl kdyby náhodou měli pravdu jakože si myslím že nemají hmm. ale ale no. jo je to je to spekulace v podstatě Jasne. do jisté míry tě závidím to že ty jsi vlastně říkal že se vlastně všeho zbavila tvojí život životy takovej čistější, volnější jo je to bohledá, a, no? <laughs> a nemusíš vlastně řešit a já pořád ještě mám tendenci se dívat jako jestli teda něco nepumplo jestli zase hmm. něco neprodám a na něčem jsem vidělal jo měl jsem v celku jako štěstí, že se mi povedlo když se podíváš třeba, když jsem vydal video na Cardano a kolik tenkrát stálo a dneska kolik stojí a já jsem po cestě něco prodával a prodával jsem to do Bitcoinu, protože mě nezajímá ani tak jako fiatový gain, jako že jsem z toho prostě uvařil víc Bitcoinu a za to jsem rád. Ale myslím si, že teď pomaličku už začíná jako část, kdy je to fakt hra s ohněm, protože jasně máš tam prostě pumpy a jak dlouho budou trvat, než se to sesype. A pak to bude strašlivý crash. Jo. Mm. se teď třeba teprve vrátili asi po třech a půl letech, já jsem měl takový blbosti, jako třeba Request Network. A on byl z neho Ceny od 98%. A teď nedávno se po dvou takových obrovských pumpách vrátil tam, kde jsem to nakoupil Prostě se tam vrátil. Hmm. Protože... Jako v Bitcoinu nebo ve Fiatu? O, ve Fiatu asi, no, já, to je dobrá otázka. Ne. Fiatově. Fiatově se mi vrátil tam, kde jako byl, a Bitcoinově určitě ne, protože Bitcoin je od té doby asi třikrát výš, než hmm. to tam bylo. Jasně. Jo. To je mimochodem vlastně do, možná zajímavý se i vrátit, nebo já jsem vlastně si došel k maximalismu kvůli tomu, že jsem začínal jako totalní totální. Jo. Jo, já jsem prostě, když jsem to objevil, teď blockchain to a teď to vyřeší samozřejmě úplně všechno, a teď jsem, teď jsem viděl, kolik ten bitcoin stojí, pamatuju si přesně, kdy to bylo, když jsem teda se rozhodl, že to, že to nakoupím, což byl někde jako 5. nebo 6. prosinec 2017, bitcoin už byl drahý, už byl přes 10 tisíc, myslím. Hmm. A teď já jsem četl nějaký články o tom, že ten Litecoin je vlastně jako rychlejší, lepší. Mm. A tak jsem chtěl se mít all-in Litecoin, že jo? Prostě jsem se, protože mě zajímalo, jako kolik, kolik, na tom udělám toho fiatového gainu, protože ještě úplně nepřemýšlíš On, tak, jak přemýšlím dneska. A kamarád mi říkal, all in, nejsou dobrý, tak si to vem aspoň. Tenkrát na Coinbase bylo jenom Ethereum, respektive Bitcoin, Ethereum, o, Litecoin. No. A protože mi přišel Bitcoin drahej, a tuhle tu chybu bude opakovat spousta lidí, mm. tak jsem si koupil 50-50 prostě Litecoin, Ethereum. A naštěstí to teda jako vlastně Fiatovi určitě nebyly nakonec tak blbý piky, protože se mi víceméně vlastně teďka po letech to vrátilo, Ethereum mám jako určitě zhodnocený jako vlastně výš, Možná hmm. i proti Bitcoinu, i když na to bych si úplně nevsadil, ale Fiatu. Myslím, to... myslím, že. No. Ne. no, těžko jako Ethereum mělo 0,15, all time high, vůči mm -hmm. mm. Bitcoinu. Jo, a teďka se dostalo na 0,07. Ale 18, když to vezmu v té době, kdy já jsem to kupoval, tak ono stálo třeba 300-400 dolarů. Jo. Jo, jako, a to bylo níž a tam se to potom jako rychle takhle protnulo, protože Bitcoin hmm. začal padat a altcoiny ještě dobíhaly. Jo. Proto jo, byl ten nejvýhodnější kurz. Ty měli jo. ten pík v lednu 2018. No a pak ještě potom samozřejmě, protože jsem ten blockchain začal hrozně jako sledovat a říkal jsem si, co všechno se tím ještě může dát jako řešit, tak jsem si nakopil ale úplně jako velkou hit parádu takových jako Power Ledger, Request Network, Vax, který už tenkrát mluvil o tom, že to se jsem budou... A to, no, to věřím. A ten Vax právě teďka pumpuje taky, protože z něho víceméně ho transformovali jako na NFT projekt, že má řešit jako nějaký převody těch herních to itemů. A, a, proto mě teďka jako mimochodem vadí, že mi ta komunita, která je tak zapána těch NFTček, říká, že jsem hrozně jako close-minded, ale já už no, jsem si tím prošel. No. Já už jsem zkoumal to, já jsem poslouchal toho Mike'a Novograce, který tenkrát tam seděl, mimochodem teď ho víceméně vystřelil Mike Cuban, Což je podle mě prostě je idiot, nebo ne. ale jako nevím, co si o tom má myslet. Ale to, to vidíš takový to nadšení, jak oni to objevili. A teď říkají, co všechno to vyřeší, a já si říkám kluci, vraťte se prostě k tomu důležitému, k tomu Bitcoinu. Hmm. Dělají úplně tu stejnou chybu. A já jsem si tenkrát taky prostě myslel, že jsem, jsem si říkal ten Dominik Storoukal takový chytrej člověk a on vůbec nevidí ten potenciál. Jo. A m, tak prostě jsem tady taky nakupoval vax, který měl právě obchodovat ty herní itemy, že se to bude přesouvat. A postupně právě tím, že si myslím, že jsem naopak jako open minded, tak sám sobě jsem kladl ty dotazy a ty argumenty. Hmm. A najednou si to všechno vyvrátíš a zjistíš, že to nefunguje, to nemůže fungovat. Já jsem teďka poslouchal cestou jsem do Prahy CryptoCats, kde řešili NFTčka a teď se o tom tak jako baví a najednou vidíš, jak si postupně všechno vyvrací, že to vlastně žádný žití nemá. Jo? Hmm. Že, no, ale to možná by bylo úplně na samostatný podcast, ty, ty NFT. ale mám. tak jako lidi v jiných nehledají prostě smysl světa a uh, jako nastolení nestátních peněz, že jo? Oni v tom prostě hledají ten fiat gain. Prostě jo, to, jo. Že, to, že si namnožují fiat. No. A to bych i pochopil, ale teď prostě třeba u těch NFT, mi ty mi ještě vyhrocenější a ještě mě jako chtějí přesvědčovat o tom, že to jako nějakou hodnotu má a že umění a že všechno a že já tomu nerozumím. A teď jsem teďka, vlastně teď Třeba ten McDonald, že jo, udělal uh, s tím, uh, Tom Mbek, vlastně vydal ten hamburger. A já jsem viděl, hmm. včera jsem se zrovna to díval, uh, oni si toho grafika BK, toho Tomáše, Tomáš Břínek, uh, hmm, no, tak a, jak, Daniela Písařovicová ho má v DVTV a na něm jako vidět, že on vlastně ani neví, co to je, že prostě mu, za, ho oslovila nějaká agentura nebo přímo ten McDonald, aby to udělal, on to udělal, pro něho to byl kšeft a hmm. dál vlastně on říkal, že neví, jestli je to budoucnost a on je ten, který by se o to měl vlastně zajímat. Tam bylo vidět, že prostě pro něho to byl gig a to vůbec vůbec nechci o něm mluvit nějak škaredě, ale prostě pro něho to byl nějaký konkrétní e, případ, na kterým on spolupracoval nebo nějaký jako business case a šel od toho. Mm. No. Yep. A zpátky k té otázce tvojí, teda jestli jsem, myslím si, že jsem, myslím si, že jsem pochopil, že hledáme jako nestátní peníze, které navíc jsou jako ve své, v tom monetárním nastavení vlastně od začátku nastaveny nějak jasně a předvídatelně. A to je právě to, jak jsem říkal, že mám ten svůj love-hate relationship, i když to byl můj projekt, který jsem si koupil jako jeden z prvních, nebo úplně první, to Ethereum. Já jsem si koupil Litecoin, pak Ethereum, ale v rozdílu hmm. asi deseti minut, protože už jsem po asi dvou hodinách studování Ethereum a měl Samozřejmě úplně jasno, že to je jako ta budoucnost. Ale, ale postupně to Ethereum vlastně došlo k tomu, že tam bylo několik, bavili se o několika use casech, world computer a ICO platforma, všechno možný, ale hlavně od začátku říkali, my nejsme peníze, na peníze je tady bitcoin, jo? a tam je jasná struktura, tam byl de definovaný ten, ten koncept té monetární politiky, a do toho my se nemontujeme. Mm. A teď najednou říkají, if is money, a to je i prostě hashtag prostě na Twitteru, jo jo. a ještě používají Ultrasan. to ultrasound, prostě ty dvě ikonky. Já jsem říkal, tak to ne, borci, jako. Tady jsi, jako Od začátku se bavíme o tom, že si vlastně jako nekonkurují ty projekty. A teď mm. si vlastně, teď oni to vlastně definují, takže si konkuruj, konkurují a jsou jako ve všem lepší. A já říkám jako rozhodně to jako kategoricky to odmítám, protože prostě je tam centrální banka, jmenuje se Vitelek Buterin, respektive ten jeho tým a ten více diktuje, jak to bude. No, jo. Foundation, hard fork, coordinator. A postupně si vlastně jsem si tak jako docházel tím, jak jsem to jako studoval, tak spoustu věcí na začátku nevíš, jako ten mm. klasický primine a tyhle ty věci a, mm. a, a, a tak to tak jako studuješ a zase, zase bych řekl právě ne tím close-minded přístupem, Výstupem, ale tím open mind, že, že si kladeš ty dotazy a že challengeuješ to, co jsi o tom myslel, a si nakonec dojdeš k tomu, že to jako ne, že, to, že, to, že, že, že ten Bitcoin má několik jako daleko kvalitnějších vlastně základů, i třeba v tom, že neznáme toho tvůrce. Jo? A ten prostě už nic neovlivní, protože nikdo neví, kdo to je. A spoustu takovéhle věcí, jako často se říká, co když se jednou změní ten hardcap z 21 milionů. To, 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 samozřejmě nikdy neprojde. To člověk, který to navrhne, bude prostě jako na místě upálen. Rozumíš? Mm. To, vůbec není, to vůbec není jako na stole ta otázka. Takže, takže tak. Každopádně ty shitcoiny tady asi budou jako ještě hodně dlouho. No? Tak je právě otázka, se kterou se jako taky potýkají bitcoin maximalisti, jestli jako adresovat shitcoiny a snažit se prostě lidi o to odradit, vyvracet prostě ten falešný marketing, anebo to prostě úplně ignorovat. Protože já se čím dál tím víc přikláním k tomu, že to spíš jako ignorovat. Občas hmm. jako retweetnu, když si někdo dá tu práci, udělá jako velký tret o tom, proč je prostě Ethereum jako bullshit a proč je proof of stake je bullshit a tak dále, tak rád to jako retweetuju. prostě rád si to přečtu, ale nesnažím se tím jako už moc jako až věnovat tomu až zase tak moc času, protože to prostě hrozně jako žere energie a duši, prostě když vidí, že pořád se opakují ty stejné bullshity v poletech dokola a ty lidi na to pořád skáčou. Budou tady určitě, já si myslím, že ne tak jako neumřou, že prostě v dalším cyklu uvidíme zase nějaké novinky. Já pořád, uh... Ne, že by mě to zajímalo, možná z nějaké pohnutky trošku, jo, a pořád si udržuju takový přehled zhruba o tom, jako co tak jako vzniká, nebo co se tak jako děje, protože třeba i ta komunita mi to háže na těch streamech, jako co mm. si myslíš o Elrondu, co si myslíš o Solaně, co si myslíš, a to vidíš úplně zase jako nějaký Avalanche, jo, to, je, to, až, to jsou až tyhle ty věci tady v tom novém cyklu. Předtím to byl třeba IOS, kde já jsem měl zainvestovaný, a to už prostě dneska víceméně mrtvola, jo, no. a na tom nikdy nic nevzniklo. No. A proto, jestli myslím, že jako jsem pochopil, že, že se to bude znovu jako opakovat, a než úplně jako nějak zaniknou, nevím, jak dlouho, nebo kolik cyklů bude muset čekat, ale jako teď třeba mě, mě pobavilo i ten Chia jako, Coin, který se jako těží na těch harddiscích, takže všichni vykoupili harddisky SSDčka, jak blázni. Mm. Jo? A já jenom vím, že to existuje a lidi mi říkají, ty ale o tom jako nic nevíš, ty si to musíš načíst, abys jako pochopil, v čem je to revoluční. A já mm. vždycky už nad tím mám rukou, jakože já už jsem těch white paperů četl a vlastně nic nikdy nefungovalo. A to vždycky je to navíc o tom, že samozřejmě, že tam měna si vždycky najde nějakou svou nadšenou komunitu a ta bude říkat, že to je ta, je ta budoucnost. A tahle ta komunita bude vždycky menší než ta bitcoinová. Takže i z pohledu nějakého network efektu ty vlastně nemáš šanci úspět, protože jasně u nás je třeba velmi silná třeba nějaká Cardano skupina, ale prostě zřejmě těch, těch bitcoinerů nad tím je daleko víc a navíc spousta lidí, co drží Cardano, bude držet i ten bitcoin. Takže jako je to v tom, v tom souboji těch týmů, ten, ten Bitcoinový tým bude stejně vždycky asi jako největší. Hmm. Jo. Takže, jo. takže z pohledu právě tady těch jako network efektů si myslím, že to, i, i, kdyby to, i kdyby se objevilo něco úplně zázračného, tak to vlastně nemá ani šanci jako prorazit. Hmm. Jo. Ale, ale já si myslím, že ten bitcoin je dostatečně zázračný sám o sobě. Jo. Ještě jsem si tady vlastně poznamenal uh, takovou hezkou uh, f je jako hezký termín Brandolínyho zákon, jestli to znáš. Četl jsem to jenom v těch těch poznámkách, že jako vysvětlovat ty bullshity je daleko těžší, než... No, je, že to jako vyvracení bullshitů je náročnější. vybere jako řádově víc energie, hmm. než jako vytváření těch bullshitů. No, všiml jsem si to na tom Twitteru, kdy já spustím jako vlastně nějakou diskuzi a pak se mi tam objeví spousta komentářů, na který mám tendenci taky ještě reagovat a dovysvětlovat to, protože v nějakých těch 320 znacích na Twitteru nemůžeš prostě pokryt všechno. A pak mě to unavuje, protože já vlastně... Ti lidi jsou stejně nepřesvědčitelní. To jako vidíš, že se tam hádám ze zdí, jo? že oni prostě, já dám nějaký argument, oni ho odignorují, napíšou mi tam, no, jsi prostě nasraný, že všichni flipují NFT, budou bohatí a ty, ty, prostě zůstaneš chudej. A no, tak jo, no, tak asi jo. A já prostě iracionální, nefér argumenty, už na to přestávám v podstatě mít hmm. energii a nebudu se tomu věnovat. No. No. Ono to v bear marketu zase vytvoří z těch lidí, ty toxický maximalisty. <laughs> pak, pak je odblokujeme. Já si myslím, že do jisté míry to tak jako může fungovat. Jako, já jsem byl taky vlastně jako fakt jako fanoušek a postupně, jak ti ty projekty jako zhoří a ty zjistíš, že fakt jako nefungují a že je to bylo k ničemu, tak a ten Bitcoin furt je a funguje, tak si tomu v podstatě jako musíš někdy dojít, ne? Jako mě právě no. překvapuje mě to právě třeba u takových lidí, jako je právě Andreas Antonopoulos, jako že, to, že k tomu osvícení jako nedošli, nebo Jo, že já jsem šel takým takovým jako lehkým závěsu za tebou a sledoval jsem ten příklon u tebe a já jsem ho tak měl vlastně taky jako víceméně od začátku, protože ten kanál se jmenuje Bitcoinovej, Bitcoinový hmm. Vždycky jsem primárně vysvětoval Bitcoin, ale díval jsem se i tak jako kolem sebe na ty ostatní projekty, dělal jsem jako recenze altcoinů, že... Ale vždycky jsem jako věděl, že, že ten Bitcoin je to důležitý. Ale u některých těch lidí ještě mě jako překvapuje, jak se z nich stávají jako toxičtí altcoineři jako v té své skupině. Jo? Mm. jakože že, že, už máš dneska lidi, co bojují proti Bitcoinu v podstatě, nebo mají takový jako zlí argumenty jednak z těch Ethereum Maxis, a teď jsou i Cardano Maxis a Solana Maxis a to už jako zase funny. No. no. No zrovna u Andrase si myslím, že to je trošku tou komunitou, že on je jako takový ten social justice warrior trošku mm. a jako ta eterová komunita je teď tomu nějak, z nějakého důvodu prostě blíž. Mm. Ale uh, pořád si myslím, že jako Andras, jako nerad ho zavrhuju, protože teďka třeba vydává knížku Mastering Lightning, mm. uh, což si myslím, že bude prostě technicky perfektní něha, myslím si, že s, s kým to píše, s, nevím, nějaký takový lightning vývář, jakože určitě to bude kvalitní prostě tím uh, spoluautorem. Uh, akorát, jasně, už není tak moc vidět, on si teda hodně Bitcoinů zablokoval, takže prostě na tom Twitteru už tak moc jako nevýjíždí, hmm. uh, na YouTube občas jako dá nějaký zajímavý návod. To Já určitě to taky nezabrhuju, tak jsem vůbec jako jsem to tak nechtěl, jo, že pořád ho jako silně respektuju, jo. ale, ale respektuju, ale, protože má jiný pohled na altcoiny, jako... Ale jasně, ty lidi, uh, ty jako Ethereum influenci s tou jako skin in the game, kdy teďka si ještě jako vzájemně jako poplácávali po zádech, že prodali už veškerý Bitcoin a drží hmm. Jenom Ethereum, tak uh, z nich se jako bitcoineři nestanou. Spíš mám takovou teorii, uh, co jsme se taky jako bavili s někým na Twitteru, že uh, jak jako z takových těch uh, chain analytických firm budou odcházet bitcoineři, kteří prostě uh, jako si kupují pravděpodobně bitcoin, když uh, dělají v takovýhle Práci, mm. Tak budou mít jako tady ty chain analysis firmy jako brain drain prostě bitcoinerů, tak tam budou přicházet jako uh, v podstatě uh, zdeptaný shitcoineři, kterým prostě schoří ten jejich projekt, ale budou to přátelé Jo, o to agresivnější. Budou mm -hmm. o to agresivnější, mm -hmm. si myslím. Budou mít to know-how, protože jako nejsou to hloupí lidi, jsou jako technicky zdatní. Mm -hmm. A a budou nesnášet bitcoin. A podle mě se jako radši přikloní na tu fiatovou stranu, než že by uznali, že prostě bitcoin jsou ty peníze. Zase tě dožene to ego tam, že? No. Jo, zase ego. Hmm. Zase ego. Hmm. Děkuji hmm. za sledování Stekuj.cz podcastu. Na stránkách Stekuj.cz naleznete můj e-shop, kde jsou knížky s bitcoinovou tématikou, jako je moje Bitcoin odluka peněz od státu, anebo Vynález jménem Bitcoin, anebo dětská krásná knížka Bitcoinové peníze. Kromě toho v e-shopu naleznete i trička s bitcoinovou tématikou, jako je nekonečno děleno 21 milionů. Sledujte mě na YouTube, odebírejte můj newsletter na stekuj.cz, můžete mě sledovat taky na Instagramu, zase stekuj.cz. Děkuju.